Takže ahoj, já jsem LPS Nikola a tohle video je teda lepse, které hodně schváním, nebo si já hodně přeju 2, protože první díl měl velký úspěch, a takže jdeme na to. Jako první scháním jakéhokoliv jezečníka, kromě tady k tohoto a kromě tady k tohoto, tady k těch dvou. Tady k toho ten je taky moc hezký. Nejvíc chci asi tady k tohoto. A potom takového úplně celého hnědýho. Jako další tady k tohoto fialového kokra, k tohoto hnědýho kokra, tady k tohle Destiny Cat, nebo Maine Coon kočičku, tady k tohoto kokra, tady k tohoto huskyho, tady k toho německého ovčáka, modrou Shorehead Cat, tady k tohoto fialového pudla, teď se mi to přetočilo, fialového pudla, tady k tohle Shorehead Cat. Úplně nejvíc já ho teďka nemůžu najít tady nikde. Ale já ji nemůžu najít. Ona to je, já hledám Shorehead Cat. A ona má na sobě takový flíčky a tu chci úplně nejvíc. A pak chci takovou úplně celou oranžovou. A já ji tady nikde nevidím, protože jsem úplně slepá. Jo, tady jsem našla nějakou fotku, ale ona je rozmazaná, jo, to není tím, ale ono to je rozmazaný. Takže tady k tuhle kočičku, Shorehead Cat, tak tu chci úplně mega, úplně nejvíc, úplně a zbytek pečopáku asi nebudu ukazovat, protože tady na té stránce není moc fotek, takže já se omlouvám, ale asi ne. Podívejte se potom na mé video, jestli máte nějakého pečopáka, tak se podívejte na mé video. Vzácně lepse na výměnu nebo většina. A úplně nejvíc bych chtěla ty jezevčíky a tady k tuhle Shorehead Cat, tu, co jsem ukazovala. Tady k tuto. Takže já se s vámi loučím a arigato lidi.